27. května převzali žáci devátých ročníků již tradičně svá poslední vysvědčení z rukou starosty města Františka Kaisera. Slavnostní akt se uskutečnil na městském úřadě. Pane starosto, na městském úřadě v Mimoně právě proběhlo slavnostní předání vysvědčení žákům devátých tříd. Co byste těmto žákům do budoucna popřál? No tak do budoucna, no to je složitý. Pochopitelně, že jim přeju všechno jenom to nejlepší, aby prostě dosáhli těch svých vysněných met, který si třeba stanovili. No a to nejhlavnější, co jim přeju teď, protože to jsou poslední takové bezstarostné prázdniny, aby jim ty prázdniny vyšly, aby prostě vyšlo počasí, aby prostě se podívali tam, kam se podívat chtějí. No a hlavně, aby se ve zdraví vrátili, pochopitelně, protože po prázdninách nastoupí do toho, dá se říct, už do toho skutečného života. No a tam už jim nezbývá než jim držet pěstě, aby jim třeba ten elán, který ještě tady na té škole měli, tak aby jim to vydrželo a aby byli šťastní a dosáhli toho, co chtějí.